protože nám zašlo těsně před jarní a prázdninami mrznout, rozhodli jsme se, jakožto zástupci hokejových klubů HLC Bulldogs Brno, takzvaný hokejový líšeňský klub, a HCM Warrior Brno, uspořádat takovou akci veřejné bruslení tady na Salesiánském středisku mládeže, protože letos prvním rokem tady je přírodní let, který nám tady Salesiáni připravili. Tuto akci podporuje městská část, což jsem velice rád, a sami vidíte, že se tady sešlo plno dětí a má to, myslím, úspěch. Snažili jsme se připravit pestrý program, kde by si své našel každý. Jak dospělí, kteří si tady můžou volně bruslit, tak především to koncipovat pro děti, aby si mohli vyzkoušet hokejovou výstroj, nahlédnout na to, jak probíhá trénink našich nejmenších hokejistů, a vyzkoušet si třeba vystřelit na brankáře, dostat za to nějakou sladkou odměnu a otestovat si, jestli by měli zájem o to připojit se k nám do hokejového klubu. Chtěl bych především poděkovat v prvé řadě Salesiánskému středisku mládeže, že nám tuto akci umožnili zde zrealizovat a vypomohli s její organizací, a také městské části Brno-Líšeň, která se k tomu postavila velice vstřícně a dopomohla nám například s distribucí letáků do základních a mateřských škol. Bez její pomoci by se nám to organizovalo mnohem hůř.